být bojím, a to můžu svědřek, ta hubule bysti naši. Ta dalien, kdo tarča mi to od subjektu robaši, ta se tmechla, vytvoj, magra, bo mi ti to nemíka, věc se vatšala, mechla, já radšem ti starmu udgeneli, jako je schvala peri. Mí ta vtkva i srom, mi si tarsuli smi uchedávat, mas peveri kargi sak mi konda gaketebuli, tundat cicheši opnis, Periodi, ეს tragedia. Da marto im ojachebis tragedia, aris. Es ჩვენი tragedia, tsari. Da staertot sazogadoebis tragedia, tsari.